Společnost Městské lesy Hradec Králové i v letošním roce v předvánočním čase připravila pro Hradečany prodej kaprů a také vánočních stromků. V centru města u obchodního domu Atrium i na dalších místech byl o ryby skutečně velký zájem. Jaký třeba kapry, jaké velikosti lidi nejčastěji kupují? Dneska nejvíc od 2,5 do 3,5 kg. Ty menší tam byl zájem minimální. Oproti včerejšku, kdy chtěli naopak zase do 2,5 kg. Co se týká zabití, chtějí zabít nebo kupují se živé ryby? Dřív to tak bylo, že se kupovaly živé ryby. 90% kaprů chtějí zabít a zhruba 50% vykuchat. Městské lesy letos dodali na předvánoční trh 1800 borovic, 300 smrků stepilých, 200 smrků pichlavých a zbytek tvořili jedle. Hradečané si chuť ryb z městských lesů pochvalují a počty prodaných šupináčů svědčí o tom, že lidé neváhají najít si to správné místo, kde se hradecký kapr prodává. U stánku městských lesů jste obstál? Jo, to jsem obstál. Mám jíky i mlíčí, takže to je dobrý.